Jo, oni to tam mají dole ještě rozepsané, říkou to občinu. Čínka je připravená, rozhodnutá, červené, dvakrát, zelené. Základem úspěšně 140, také v druhém pokusu 145. A nyní ještě plus 5 kg, takže 150 na třetím pokusu. Jdeme, pojď! A pojď na čtvrtou skupinu. To už je čtvrtý. Máme zde poslední skupinu na bench press.